doladu přesně. Stanovil jsem si jasně daný budget a mám jenom jeden večer. Takže uvidíme, jestli tohle budou šťastný peníze, anebo nešťastný. Dinadoru. Tam 10. Se mi vrátilo to, co jsem tam hodil. To je dobrý. What's up YouTube, vítám vás u dalšího intenzivního vlogu tady z Ameriky s klukama. Právě teďko jsme na cestě do Las Vegas a zastavili jsme u mega známý přehrady, kterou nedokážu vyslovit, takže v tom mi doufám pomůže slovy. Dámy a pánové, abych vám rád představil Žermanickou přehradu. Je to Hoover Dam. Podle našeho IT department Vincenta Chase je to největší zásobárna elektřiny, co se týče přehrady, jako hydroelektrárny v Americe. Je dobrý, že jako společně to dáme dohromady, víš? Jakože kdybych tady byl sám, tak to nedám dohromadně název, ale tak společně jsme to dali dohromady. Byli jsme se s klukama podívat vyloženě nahoru na most, aby jsme na celou tu přehradu viděli. A zase jsem si uvědomil, jak je Amerika prostě obrovská. A za tu dobu, co jsme tady, tak už jsme navštívili 4 státy. Kalifornii, Arizonu, Utah a teďko jsme v Nevadě. A to, co jsme zažili za poslední prostě týden, jsem nezažil za poslední rok. Prostě ty věci tady v Americe jsou obrovský. Doporučuji se podívat na poslední video, kde jsme právě cestovali po Arizoně a Utahu. Teďko jdeme do auta a jedeme do Las Vegas. Máme tam 3 noci a uvidíme, jak tam dopadneme, no. Protože vy moc dobře víte, co se ve Vegas dělá, že jo? Že co se stane ve Vegas, zůstane jenom na YouTube. Jdeme na to. Pyramida a Svinga. Takže jsme v 18. patře, nemáme teda top 4, protože to má 22 pater. Ale on zaříkal, když se bude dařit s gamblingem, dáváme upgrade. Tak pak teprve budeme moct dát upgrade. Takže dáme room tour. Není to nic fancy, ale na druhou stranu máme to super cenu. Stálo to 4000 korun na osobu na 3 noci. Yes. A musím říct, že minule jsme měli fancy hotel Caesars Palace, který byl obrovský chaos, protože to je jeden z největších hotelů tady tím, že to je prostě z pařby Vegas, velmi známý hotel. A ve finále ten pokoj byl skoro stejný. Takže Bellagio i Caesars Palace ve finále hrozně overrated a máme to úplně na super místě, že začínáme vlastně na tom stripu, což je ta hlavní ulice tady v Las Vegas. Takže tak, stejně tady budeme jenom spát, máme vymyšlených spoustu aktivit, co tady ve Vegas budeme dělat. A jak říkám, když se bude dařit, tak pak teprve přijde upgrade. Zamyká se tady voda, protože lidi kradou vodu. Jdeme si pro vodu, protože máme v plánu navštívit místní skatepark v Las Vegas a stala se nám neuvěřitelná věc, normálně tahám vlastně za lednici a je zamčena. Vůbec jsme nechápali proč, všechno ostatní bylo odemknutý a zjistili jsme, že tady normálně zamykají lednice na vodu, z toho důvodu, že jim tady vodu kradou lidi závislí na drogách, že jsme úplně v nějakým jako nebezpečným hůdu, takže zajímavý. Takže na to, aby jsme se tady pořídili vodu a mohli jsme se také napít, tak nám normálně musíme odemknout lednici. To nemyslíš? Crazy, kámo, nechápu. Tak skatepark je sice v jednom z nejhorších čtvrtí tady, ale musím říct, že to vypadá mega dobře. Jakože fakt mega dobře. A tohle to je místní ropa. Normálně tady tu ropu musí zamykat. Yes! Když jsme ve Vegas, tak se snažíme vždycky zajít do skateparku, spálit pár kalorií a prostě i zasportovat. I když prostě cestujeme, tak se vždycky snažíme najít nějaký úplně random parčík. A musím říct, že tenhle ten Las Vegas vypadá moc pěkně. Tyva, tak ty jsem se slušně nažral, kámo. Kámo, jsi jel slušně rychle. To skočil a už jsem viděl, že mám nohu úplně blbě, víš? Teď. Ne, v pohodě, jenom po 4 hodinách v autě zase z Arizony, nejsem úplně fresh. Ježiši, kámo, co to zase bylo. Oh.
kámo, nevím, co mi je. To není ono, kámo. Není to ono. Skejtoval jsme dvakrát, když tak vezmeš. Je tak. Musím to rozkejtovat, hele. Dneska první normální session, takže... Chtěl bych řekl, že tak dáme dvě, tři a dej budeme ready. Dej si chill. To máme za tu turistiku, ty vole. Ne, tak musím, kámo, nemůže to být vždycky dobrý, kámo. Si občas tady musíme popřípat. Hele, nešlo to ve skateparku, doufám, že to půjde na bednách. Ty vole. Musíme jít lásku, že jo? Hlavně, že je sluníčko, to je nejdůležitější. Hned ta voda chutná líp, kámo, když je takhle ceněná tady. Klasický noční Vegas. Krásně se tady rozsvítí a je nejvíc bizarní, že je tady New York, Paříž, Toronto, všechny země. A Mexiko taky. S klukama jsme museli dát klasickou turistickou povinnost. Je to tady u Bellagia. Každých 15 minut je tady tahle ta show, vodní show u Bellagia. Jsme dávali před dvouma rokama, tak jsem se chtěl připomenout. Kámo, pás na tohle místo. Vůbec se nejezděte. Je to hodně velký, kámo. Velmi velký. Tak co, atrakce? Kámo, nevím, my stříká voda, no. Honza, ten je tady z jednoho jedinýho důvodu, hele. Ten tady není kvůli vodopádu. Kámo je. Kvůli čemu? Je, je. Tady bude rain, no. Ale ne, tady z tohohle. Je, vole, dvě hodiny chození po obchodech s tady těma géniama a mám dost. I'm done. A mám boty, který mě tlačí ještě ke všemu. A to mi nemůžem, kámo. Já vím. Já jsem on. Jsem... Kámo, vypadáš mega dobře, jak jsi rozsvícený. Woo! Neuvěřitelný. Asi nejvíc zajímavá věc tady. Takhle ono. A nejvíc naturální věc. Nejvíc naturální věc. A tohle to už začíná být fakt extrém. Teďko jsme Venetian, se to jmenuje hotel? Venetian. Benátčan. Normálně jsme v Benátkách. Až na to, že ne. Akorát, že na plagát. Kamo, do prdele. Ten hotel jenom je copy and paste. Okolo jenom je i řeka, všechno. Tady máš ten most taky, ten slavný. Tady prostě pokopírovali všechno, co je dobrý, tak je tady ve Vegas. Tohle je nejstupidnější vynález, co existuje. A prostě můžete chlastat na ulici, ale musíte to mít s papírovým sáčkem, abyste plikovali prostě bordela. Já nevím, každý ví, že chlastáš. Přesně, jakože to není žádný mystery. Ale proč to musíš mít, to je tohle? Jediný já divně, jak mám Gatorade a proteinovou tyčinku dneska. Tyjo, dneska jsem toho vyždímanej. Ale vypiju půlku korony a budu dobrý. Ale korona za $4, což je nejlepší deal tady. Baru za rohem to bylo za 13, takže za 3 kila prostě pětinka korony. To je crazy. Jakože, kámo, kde to jsme? A my jdeme tamhle do téhle věci, mimochodem. Nebrada. Takže kromě klasických věcí, které jsme tady dělali před dvouma rokama, dneska navštívíme to, co je teďko za mnou. Tahle ta obrovská koule, na který se promítají různý věci. Jmenuje se to Sphere a dostavilo se to teprve na konci roku 2023. Je tady úplně hromada lidí a nedivím se, protože jsem už z tohohle místa viděl spoustu videí, že to má fakt hype a uprostřed by měla být revoluce, co se zábavy týče. Koupili jsme si lístky, $170 na osobu, jeden lístek a jsme na to zvědaví, co nás teda čeká. Takže vám to dneska ukážu. To je prostě obrazovka, která je koule zevnitř i zvenku. Zevnitř i zvenku. Něco jak tvoje brejle. Zevnitř i zvenku. To je vlastně Apple Vision Pro, akorát v trošičku větší podobě. Akorát extra large, jako tady v Americe všechno ostatně. Vyfoď si to, no. Tak. Já bych chtěl hrozně nějaký crowd tady, prostě lidi. Všechno to zařídil Vinny, že tam dneska jdeme, takže shoutout pro Vinnyho. Extrém je potřebuji na záchod. My totiž chytře jsme vypili sedmičku piva každej, poprocházeli jsme se po městě a teďka, když máme jít dovnitř, se nám všem chce čůrat. A pro kontext, málo lidí přijelo. Jsem rád, že jsem zůstal u proteinové tyčinky a Gatorade. Dneska jsem věděl, co dělám. Smart moves. Gracias, amigo. Oh, God. Hello. Tyba, tak to je děsivý. And what are your names? Kámo, tak tenhle ten robot byl mega creepy. Strašně. Ty vole, to už bylo fakt jako... Jakože bylo to hustý, ale zároveň jsem se to... Jako už je to moc, ty vole. Tak pro milovníky piva.
pivo, kluci si chtěli dát pivko, stojí tady 18 dolarů, což je přepočtu asi 400 korun. To je asi jako nejdražší pivo, co jsem kdy v životě viděl na světě. Tak? Hlavně to pivo bude šrot, že jo? Až to pivo bude hnusný. V Čechách si dáte pivko za pade, ještě prskáte, že je to drahý a máte nejlepší pivo na světě a tady je to nesmysl. Máme 21. řadu, 21 Savage a je to obrovský. Představte si prostě kino, který je ve tvaru koule. Vlastně lístky se lišily podle toho, že uprostřed byste měli mít úplně nejlepší experience, tím, že vlastně je to zaoblený celý ten obraz a nahoře a úplně dole je nejlevnější. Jak se zvětšuje, ne? Tak to se posrám. OK. Tak tomhle říkám drončaty, kámo. Kam o tom jsme byli, teďko dva dny zpátky. A magnificent symphony frozen in time. Every form. Flocking in swarms. Some set down roots into systems. Whoa! We turned off the lights. Je to tak, druhý den ve Vegas. Včera ten svír byl fakt fenomenální. Asi správný slovo, který bych popsal. Byli jsme na filmu, který vlastně představoval to, kam se ubíráme jako planeta. A vlastně celá ta myšlenka byla, že už je to víceméně na nás. Jak to tady s tou planetou budeme praktikovat dál. Pro člověka, který jako natáčí a zajímá ho vlastně kinematografie, tak to bylo úžasný. Takže kdybyste náhodou byli ve Vegas, tak tohle určitě musíte zažít taky. Tak mě bavilo, že tam někdy byly vidět i ty chyby, jakože tam byl lens flare, víš, jakože tam byl odlesk od té čočky, že vidíš, že to je na kameru, že to není CG, protože některé ty shoty byly jakoby v kompu, computer generated, a ty byly takový, jakože jsem to nefíloval. A jak jste mohli vidět, i když má sluviště brejle, tak stejně měl takhle ruku, protože tady shiny sluníčko tak, že normálně skoro nevidím. A v prvním videu jsem říkal, že jsem zapomněl brejle. Furt jsem si žádný nepořídil a včera jsme byli tady podívat po nějakých krámech a jedny jsem si vyhlídl. Takže jsem si řekl, že si dneska pro ně půjdu, protože v Americe budeme ještě měsíc a bez brýlí bych to tady už nepřežil. Není to zlé, no. Tady brýle jsem se nechal na pokoj. Na to, že jsme byli dva dny zpátky ještě někde, kde bylo minus 1 stupňů a sněžilo tam na Grand Canyonu, tak slušná proměna. Já to mám rád. Teplo, sluníčko. This is my vibe. Tohle je vončo. Palmy. No, tady se slyšet. Vincent. Palmy. Vincent. To by vadí, jak to tady smrdí, vi? Strašně. Jako Vegas trošku smrdí po ovnech, to je pravda. Přiznejme, San Francisco chcanky totální a Vegas hovna. To je realita. Líbí se mi, že je ta ulice, kde jsme včera byli, ten strip, se tomu říká. Jakoby vlastně je úlet, že se to jmenuje strip, mimochodem. Tak je to víceméně celý jako je taková jedna velká kulisa. A prostě když zajdete za nějakou uličku vedle, tak úplně jako by to začne smrdět, všude nějaký sklady, no prostě celý je to taková kulisa, je to celý fake. Je to Vegas, no? Prostě jdeme přesně po tom stripu a teď odbočujeme, ať si zkrátíme cestu do toho Sphere a jdem třeba se 70 lidma kolem čističky odpadních vod, takže to tam smrdělo, třeba tři bloky jako úplný kanál. Víš, co to je za smrad? A teď vidíš tu obrovskou budovu, jak z toho dýmí. Šílenství. Takže super. Takže jdeme pryč, kluci, to strašně smrdí. Strašně. A to jsme jenom u Starbucksu, ty vole. 11.07. Musím říct, že strip vypadá mnohem líp za tmy, když to tady svítí. Jde hrozně vidět teďko přes den, jak New York je celý fake, že je to prostě, je to too much, jak by řekl Vincent. Dokonce i fake trávník. Je hrozně cool, že jsem tady právě s Vincentem ve Vegas, protože není to ani půl roku zpátky, co jsme byli spolu v New Yorku. A dokonce tady prostě zrepikovali i Brooklyn Bridge. To je prostě, nic není moc. Proč jsme jeli do New Yorku, stačí Vegas a máme tady Paříž, New York, všechno dohromady. A jinak já musím si uvědomit, že jsme z toho spolu zažili za poslední půl rok toho tolik. Ne, nejvíc.
co je největší úle, tak Vincent mi v podstatě napsal po mega dlouhý době, co jsme se neviděli, že má Porsche Dakar, že bychom ho mohli spolu otestovat. Šli jsme to natočit a díky tomu jsme spolu strávili už asi třetí měsíc dohromady v Americe, takže... To je šílený. Pamatujte, že vlastně maličkost, kterou vlastně v životě můžete udělat, vás může dovést úplně jako někam, kam byste vůbec netušili, že se dostanete. Že vlastně z toho se potom stalo to, že jsme si řekli, hele, který by si letěl s námi do Ameriky, no a letěl s náma jednou, fungovalo to skvěle, je tady s náma znova. Díky. Je to tak, kámo, já díky. Takže to jsem taky nečekal, že tady budu ve Vegas. Jo, jenom jedna blbá zpráva. Jedna blbá zpráva a už jsme viděli dvakrát Brooklyn Bridge. Jeden v New Yorku, jeden fejkový ve Vegas. V luxury krámu v Balenciáze rovnou z gymu. Běžecký šortky, boty na běhání. No ano, co se dá dělat. Tak tohle je největší psycho. Normálně passport Balenciaga, až na to, že je to ve skutečnosti úplně normální peněženka. Jdem cestovat, to letíme. To už je trošku... Too much? Too much. Ale to je koncept. Tak kdyby tam nebyly ty letenky a tak, tak je to mega dobrý. Miluju funkční věci. A tady to je normálně funkční tričko na běhání. Jenom je také potrhaný vlastně ty rukávy, což mám rád, že já si vždycky trhám ty rukávy také v létě. Tady mají normálně celou ski collection na snowboard a na lyže. Úlet. A co je ještě větší úlet je, že tady mají samozřejmě helmu. A tady ten snowboard, tak těch je jenom 300. Sice máme store Balenciaga v Praze, ale snowboard tam neměli, takže docela hustá záležitost. Zkusím zjistit, kolik to stojí. Tak jsem se ptal obsluhy, je to 131 tisíc. 131 tisíc za tenhle snowboard. Úlet. Takže Moucha CC na scéně. Slovy si se mě dělal trošku srandu, že v tom vypadám jak Spider-Man, ale mám radost, protože tyhle ty jsem fakt chtěl už dlouho. A důležitá věc, Balenciaga Store je v Praze a víte, že Balenciaga je můj vlastně oblíbený brand, co se týče těch luxusnějších značek a je to věc, za kterou rád utrácím, protože mi to prostě baví, je to mé vášeň, ale spousta mladých lidí, hlavně mladších 18 let, tam teďko do toho storu na Panížku chodí a dokonce si třeba něco kupují a pak to chodí s rodičem a vracet, protože ty věci jsou prostě drahý, jo? Že občas to ani nemá úplně tu hodnotu, takže chci jenom apelovat na lidi, kteří jsou mladší 18 let, abyste to nepřehánili s tou módou zase a neznamená to, že si to kupuju já, že to musíte mít i vy. Chci jenom říct, že dělejte podle sebe. To je Vincentův vlastně dobrý slogan. Všechno podle sebe. Kupujte si, co se vám líbí a ne na základě toho, že si to obleče nějaká vaše oblíbená celebrita nebo influencer. Samozřejmě jsem rád, že mám takhle vliv na lidi a že chtějí nosit to, co já, ale zas na druhou stranu si uvědomuju teďko, že to jsou drahé věci a doufám, že to objasnilo dobře, prostě jsem to chtěl tohleto říct, protože mi dokonce právě kamarádka, co pracuje v Balenciáze, psala, že hele, chodí sem hodně mladších lidí, kteří se ptají na ty věci, takže tak. Jo a mimochodem, když jsme u toho, tak brejle si kupovat u designer značek jako Louis Vuitton, Balenciaga je to nejhorší, co můžete udělat, protože to jsou obyčejní plastový brejle, který má jenom nějaký design, za který samozřejmě platíte za tu značku, ale třeba, jestli chcete fakt kvalitní brejle, tak mrkněte na Oakley. To jsou nejlepší skla, nejlepší brýle ever a nestojí to takový granát, takže jenom takový menší info. A co mám radost je, že přesto vidím teple, že to má teplý barvy, to mám rád. Ukážu. Takhle vidím s brýlema, takhle bez brýlí. Tak teplej. Teplej, studenej. Ty vole, kámo, vypadáš nejlíp v nich. Chci být upřímnej a říct, že ti slušej víc než mě normálně. Ne, to by slušej víc. Jo? O, jsou strašně tvrdý, ale. Jsou tvrdý, no. Mám velkou hlavu, tak. Přes mám tohle hřeje. Ne, to by slušej víc, kámo. Tak dík. Jsem správnej Spider-Man teď. Jo, jsme v New Yorku, kámo, to je všechno tematický, ale všechno vychází tak, jak máte, můžu dělat ty kosti. A lítat mezi mrakodrapy v New Yorku. Tohle jsem já, každý den tady v Americe, youtubery týda, takhle nějak to vypadá. S Vincentem si tady lámeme hlavu nad tím, že jsme asi úplní ignoranti a vůbec netušíme, co je tohle za referenci. Vypadá to jak z papíru mimochodem a je to taková jako středověká rytířská tématika. Excalibur, tady na dvou stranách vidím, ale vlastně nevím, co to je vyložené za referenci. To tam je žádná, prostě jenom rytířství. Zjistil jsem, že i ve Vegas je Chrome Hearts krám. Víte, že scháním strašně dlouho prstýnek od nich. A ani jednou se mi to nepovedlo, ani v Los Angeles, ani v Miami, tak uvidíme, jak to bude tady v Las Vegas. Je tam fronta dokonce, tak uvidíme, jestli se mi povede dostat dovnitř a jestli ho tam budou mít.
chvilku vidíme. A já se vlastně nedivím, že tu módu a takhle mám fakt rád, protože vždycky, když je nějaká fronta, ať už do nějakého Supreme Store nebo nějakého vyhypeného streetwearového krámu, tak vždycky frontu tvoří z 90% Asiati. V tomhletom případě jsou přede mnou jenom Asiati, takže jsem na správném místě. Dámy a pánové, nacházíme se v Kromart, samozřejmě ve frontě. To je prostě Davidův Evergreen. Fronty, to je volo. Davidlu ve svém přirozeném prostředí, čekající ve frontě. Tak miláška jsem nenašel, nemají moji velikost zase, tak snad příští Americe, no, nebo nevím. Nic na ní fronta se trošičku protáhla, že jsem rád, že jsem to stihl ještě, když ta fronta byla poloviční, ani ne. Tyhle ty brejle, to jsem normálně já, kdybych byl brejle. To je bomba. To je bomba, David. To je bomba. Samozřejmě budeme se podívat ještě na jeden skatepark, který je v Las Vegas, než budeme gamblit. Když musíme zajezdit. Co je výhoda na Americe, že Starbucks je úplně všude. Normálně jako úplně všude. Voda je tady normálně víc nedostupná než kafe ze Starbucksu. A plánuje dát si kafe s Honzou a jdeme vám ukázat ještě jeden skatepark, protože máme prostě 6 den čas. A tím, že prostě furt chceme být fit, sportovat a zlepšovat se na skateu, tak máme tady ještě jeden skatepark v Merku, který možná mohl být ještě lepší, což ale uvidíme. To uvidíme. Který je docela starý, ale vypadalo docela dobře na fotkách. A ještě o Starbucksu, když dáte do navigace z jakéhokoliv místa Starbucks, tak není dál než 5 minut. To mě to někdo baví. Souhlasím a teď mi došlo, že zase vypadáme úplný twins, kámo, stejný vlasy a i brejle, já se fakt poseru. Jako lifehack pro milovníky kafe, normálně i já jsem z toho v šoku normálně, takže to vám to musím normálně jako říct. Já když piju kafe, tak mám hrozně rád flat white, jo, ten stojí 6 dolarů. A on je tady takový hack v Americe, že když si objednáte double espresso with milk, což znamená dva šoty s mlíkem, tak je to za cenu necelý 3 dolary, takže je to o polovinu levnější. Jediný co, tak teda nemáte našlehaný to mlíko, jenže teďko mi Honza řekl, že si můžete říct oteplý, proč mi vám tady musí dát alternativu mléka zdarma, že? Menší hack, no, od teď to vím taky a budu platit za kafe o polovinu míň. Takže místo flat white si řekněte double, double espresso with almond. Dupil espresso s mlíkem. Ušetřeno rovná se vyděláno. Ušetřeno rovná se vyděláno. Big brains energy. To je dobrý hack, za ten bych si podle mě zasloužil like, že jsem ho tady řekl, protože jakmile poletíte do Ameriky, tak utratíte o polovinu míň za kafe. Tak musím říct, že něco takového bych ve Vegas v životě nečekal. Vlastně to ani neznáme z žádných videí, protože Honza měl super point, že tady ve Vegas není žádný třeba známý dobrý skater nebo tak něco, ale to, že tady bude taková obrovská betonová džungle, bych fakt nečekal. Ukážu vám to celý. Což bude docela náročný, protože ten prostor je fakt obrovský, je to fakt jakoby betonovej, takovej obrovský komplex. Tady je úplně obrovský bazén. Jeden nestačil, tady je hned další, který je jako ve finále upřímně úplně stejný. Tady za rohem třetí, ten je takový víc členitej. Aha, tak tam je další, pardon. A tady je ještě další. Z bazénu se přesouváme do streetové části, jdem to zajít ty. Tady je prostě klasika, takový pyramidy. A tady, když se podíváme, tak tady klasika, rail ze schodů, tamhle jsou raily, tamhle je rail, ale musím teda uznat to, že vypadá to libově, je toho hrozně moc, ale třeba, když se podíváme na tenhle rail, skejťáci pochopí, že tohle absolutně nedává smysl, ale celkově fakt úlet. A vlastně jsem zapomněl, že tady je ještě jeden bazén, který jsem natočil, ten je tady za mnou s tímhletím obrovským kanionem, nebo co to je. Takže Vegas je prostě všechno největší, nejlepší, nejšílenější. Vlastně jak jsem přirovnával Vegas k Dubaji, tak to docela sedí. Takže tak, já se jdu zajezdit do bazénku. Musím dát POV. Krávo. Oh. Tak musím říct, že lepší jak ve Venice. Pravý Spider-Man je jenom jeden. A teď je vám jasný, co jdeme dělat. Tu hlavní věc, co se dělá v Las Vegas. Jdeme se najít.
To je pravda. Já jsem chtěl říct, že vlastně já negamblím vůbec, jakože nikdy v životě jsem nic nikde nevyhrál, na žádný ruletě nebo tak, já mám na to největší, jako největší smůla to mám, ale prostě ve Vegas jsme si řekli, že prostě půjdem, takže uvidíme, jak dopadnem. Ministerstvo zdravotnictví varuje, účast na hazardní hře může vzniknout závislost. Mimochodem je psycho, že vylezete z hotelového pokoje, sjedete výtahem a hned jste v kasínu. Prostě všude jsou bedny, všude gamble, všude máte to pokušení. A máte tady to, je tady Michael Jackson live a vzhledem k tomu, jak tady pomalej internet, tak bych se vůbec nedivil tomu, že jim ještě nepřišla zpráva o tom, že Michael Jackson umřel. No, to je tady, tady mají živý koncert Michael Jacksona. A ještě jedna věc, co je úlet, my dneska jdeme do Caesars Palace, si prostě jako zkusit něco zahrát a uvidíme, jak dopadnem. A je úlet, že všechny ty kasína tak jsou udělaný a nadizajnovaný tak, abyste neměli pojem o čase, což znamená, že tam nejsou nikde žádný okna, přidávají vlastně kyslík do vzduchu, abyste nebyli unavený, je tam úplně ideální teplota, prostě se tam cítíte dobře, abyste tam zůstali co nejdýl a samozřejmě tam nechali všechny své prachy. Takže negamblete, protože je to vždycky proti vám. Takže tak. Jako fakt, jako je to fakt zlo. Je to a prostě mi jako dělalo, no, když jsem přišel do lobby v půl devátý ráno a tam lidi už gamblou, jako je to fakt smutné. To byl největší úlet. Dneska ráno jsme si šli zacvičit s klukama, jakože fitness, healthy lifestyle, 9 hodin ve fitku, všichni čtyři jsme tam byli a týpci prostě tam ráno, bum bum, že tam prostě great, sypali do automatu. Máme vybraných $1,000 přesně. Stanovil jsem si jasně daný budget a mám jenom jeden večer, takže prostě žádný další gamble. Tím, že jsme ve Vegas, tak jsem si řekl, že si to užijeme. Takže uvidíme, jestli tohle budou šťastný peníze, anebo nešťastný. Jdeme na to. Vyhrajeme samozřejmě. Let's go, jdeme na to. Starý dobrý. Tak jo, $5 první. Prvních $5. Tyme rok draka, kámo, rok draka. Něco se dělal, nevím co. Tomu 10. Tyme, to se mi vrátilo to, co jsem tam hodil. To je dobrý, to je dobrý. $13, let's go! Ten nejméně šťastný číslo to znám kámo, 13 mimochodem. Musíš prohrát, že? Ty vole, no tak zkusíme. No, tak boys jsou zatím v plusu. Já $120 a Honza $20. Byl jsem 150 minusů a říkal jsem si, já tady vybrá $150, jako hned, tak jenom to zase. Takže jedeme dál. No, tak vy asi všichni tušíte, jak to celý dopadlo. Nakonec jsem $300 mínusu a gamble je něco, k čemu se už nikdy vracet nebudu a nechci, protože, jak jsem říkal, kasino je vždycky nadizajnovaný tak, že oni jsou ve výhodě a vy ne. Vlastně nejvíc jsme hráli ruletu, klasika černá, červená, občas nějaký jiný kombinace. A i když vlastně sázíte jednoduše černou, červenou, tak máte pocit, že je to pade na pade, což není, protože tam je nula. A tím pádem šance je 48%, takže vždycky je to proti vám celý. Takže tak, upřímně nás Vegas úplně vycucalo. Jsme rádi, že teďko jsme v Lake Havasu, v tomhle úžasném skateparku, osvětleným, přímo vlastně u toho jezera Lake Havasu. A budeme tady teďko skateovat a užívat si trošku klidu, protože tohle město je trošičku město duchů, nic tady vlastně jakoby není žádná zábava tak a Vegas prostě bylo hodně intenzivní. A upřímně, pro někoho, kdo by si chtěl zažít nějaký jako Vegas zážitek, tak úplně bohatě vám stačí dát si tam jednu noc. My jsme to úplně zbytečně přehrotili a byli jsme tam 3 noci. Takže když bych to měl vrátit zpětně, tak jedna noc bohatě stačí na to. Sít na pár hodin zagamblit a podívat se, jak to Vegas vypadá. Takže díky moc, že jste sledovali všechny vlogy s předstihem herohero.co lomeno Davidu v tomhle skateparku za mnou. Máme v plánu natočit Apple Vision pro Game of Skate, což už právě na Hero Hero je. Děkuju moc všem hrdinům za support a vidíme se u dalšího videa. Už brzy. Budeme zítra tady s Brainem a jdeme dementi.